koukal, řadit. Jak se snižují otáčky, už to tam musíte mydlit. Udržovat optimum ten motor. Nafouknu to, jo? Jo. Kde spadlo už? Tak jedem. Vidíme, jo? Jo. Pojedeme rovně? Tady doprava. Pořád po hlavní. Na světlech doleva.
třeba nasměřovat sem. Doleva, tam. Křižovat se doprava. Doleva. Po hlavní. Tady zaparkujte, jo, mezi ty auta. Dobrý, teď se zase rozjeďte a pokračujte výjezd. Druhým výjezdem na kruhy mobilitu.
dobře. Teď provedete rozjetí do stoupání. Nahoře, jak je parkoviště tady vpravo, vidíte nahoře. Tam jsou taky tady ty volné parkovací místa. Na které místo? Máme na pravé, ne na to levé, na pravé. Jo. Najdete si ještě místo, najedete nás, souvnete do toho parkovací místa, aby jsme se otočili a pojedeme zpátky dolů, jo? Rozumím to? Jo. Dobrý. Nakrojím hvězdu dole, druhým výjezdem pojedeme do té spodní ulice. Tamhle, jak je ten vjezd nahoru, tak tady se otočíte, jo? Nohy nahoru! Druhým výjezdem. Rovně. Na světelné křižovatce rovně.
možná po hlavní a zpátky ke garážím, jo? Doleva. Tak pojede tam dozadu, otočíte se jako my předtím a tady zaparkujete. Ale zaparkujte podélně, jo, po kraji. Dobrý, zastavte. Tak, konečně něco bylo. To skutečně za to umí žít a to jízdu se vychutnává. Tomu já...